Jsem v Robloxu a mám tady kamaráda, který se v Robloxu jmenuje Potetovaný. Čau. A my teďka hrajeme takovou hru, a nevím, jak se jmenuje, jsem to prostě ani joinul, sám to chtěl, když jsme kamarádi dobří. Takže teďka si jdem spawnout auto, slyš ty? Jo. Takže on pojede se mnou nějaký vrcholek. Já to ani tu hru moc neznám, já jsem teďka začal hrát. Prý pojedeme nějaký vrcholek. On tady stojí jak blbeček, takže jdeme někam jinam. Já si spawnu svoje vlastní auto. Mám jako nějaký nobácký auto, protože to moc nehraju. Mám tady třeba auto za free, protože mám teprve 48 839 $, což je strašně málo. Tak jdeme. A kam jdeš, more? A kde seš? Kde seš? Ty jsi s tím červeným autem, co má džípa nahoře? Jsi pomalej strašně. Jsi pomalej. Jsi pomalej. Vidíš? Já to přejel? Jsem to sněl dřív. A kde seš? No tak, ty jsi slepý. Ty jsi slepý. Pištím, jo. Jsem si za úplně dobrý auto do terénu. S kamionem, normálně do terénu. To tady nějaký jenom tunel, nebo nějaká trubka tady je, co to sakra je? Ne, asi tam bychom se nevlezli, ne? Počkej, stůj! Ono se to mega blbě ovládá. Jeď, more! Umím řídit, more. Pojď za mnou. Co tady kopíruješ auto nějaký? Kopírant, kopíruje auto. Doboha, jedu za tebou, tak to nadávaj zas. No já bych tam nesletěl. Jsi pomalej strašně. Doprava nebo do mě? Do mě. Co to tady je sakra za... Proč na zemi spadly letající balon? Počkáme tam na tom, jo? Vyletíme nahoru letajícím balonem. Pomalej seš. Ty jsi pomalej jak prase. Vidíš, jsi pomalej. Co? Já? Já jedu nějaký 37. Já 45. Teď jdu 50 teprve. V tomhle tunelu jsem ještě nic zajebil, kamo. Máš nějaký benzín? Kolik máš ještě benzínu? No, mám 95 ještě. Zapnem světlo. A stůj. Zapnem. Tady? Ty, že nejdeš tam nic. Já? Doprava nebo doleva? Kam jdeš, more? Jsi normální inteligent. Všeho vědomství. Ne, ty jsi tačka šmoula. Gargamel. Ne, já jsem šmoulinka, se ne. Ne, kde je ten vrcholek, sakra? Co děláš si rád jdu, takový malinký pídí kopeček, jo? Ale... No takový malý pídí kopeček, jsi normální. Ale to není pochopí. A kam mám jet, jako? Kam mám jet? Já jsem u tebe. Extra za tebou.
Ty kámo, já projel bahnem a teď mám hnědý auto od Hovínek. Jak tě vidím tam na západ? Ten hněďásek. Ber si Delon. Stoj! Brzdí už. Dobře? Skvěle, něco uděláme jenom. Doufám, že mi to nezalaguje. Bo s tím něco neudělám. Já si jenom vezmu nějaký nový jiný Aha. auto, jo? Takže. Já si vezmu takový jiný auto, jo? Co to je? To asi nevyjde. Tak balon tady necháme. Počkej, tak stůj. Prostě zabukovaný balon lidi. Kámo, kde ty na to auto umí? Když běhám jako prasat. A kde seš? A kde seš? Kde? Já už jsem projel? Já jsem tam viděl jen Pčko. My jsme žáci z třetí B. Znáš tu písničku? Ty neznáš, my jsme žáci z třetí B, tu písničku, to není dobrá písnička. Bereme však na tebe podobu zajíce, žirafy, čísletice, asi já nevím, Zkus mě najít. Zkus mě najít. Ne, já nemůžu kam. Jsem pod mostem, kámo, jsem se spadl do mostu. Hej, já jsem v řece. Jak mám jako vyjet? Tak se pojď podívat, kde jsem more. Vystup a pojď se podívat na ten most. Kde jsem? Hej, co to je? Nic mi není. Tak vylezne z té řeky. Okej, vezmeš takhle, bum bum bum. A teďka si spadneš nějaký nový auto, nebo není prostě. Počkej. Nelez mi do toho monstru traka. Jsi tam? Jo. Ty vole, kde to sedíš? Kde? Tak se podívej na můj telefon, kámo. Kde máš telefon? Tak koukej se na můj. Lidi, reálně já u kamaráda normálně sedím na obrázku pod telefonem. Lidi, to není ani možný. To je prostě nemožný. Já nemám ruce. Vidíte to, lidi? Já ty ruce mám normálně v břichu zapichlý. Dívejte. Počkej, tak bys to nás. Ty jsi to líbil? Ne. A kde seš? Ježiši, ne, ty jsi normálně A tak se nenormál. podívej. Podívej se. Aha, tak kámoš dostal ban. Tak on se na mě připojí. What the fuck? Co to je? No ban si dostal. Víš, že budeš prostý, kámo, tak ti to YouTube nedovolí. Co? No to dá na YouTube. Takže bych byl trošku... Dovolí. Zas. Já mám nevýhodu to, že mám vysokou podobu normálně. Já normálně sedím v autě, jak měla za čepice, teď když sedím tady, teď když tady prostě, tak mám prostě probugovaný nohy. A tady je prostě vypadá jak zuby. Co ti zdá? Lidi, já tady už vyjedu na ten vrcholek. Peťo? Ne! Ale jo. Takže já jdu na vrcholek a kamoš tam přijede za chvilku. Budem tam čekat.
Tady balon tady necháme, který vypadá jak nějaká lampa. Uspět nějaký kulatý mačkanou. Už jede. No, už jedu na ten vrcholek, no. Budu tam rychlejc než ty. Budu tam rychlejc než ty. Nedoženeš, už tam dávno budu. Pokud nepoletíš lítajícím balonem. Pokud nepoletíš lítajícím balonem. Čekaj. A teď jde přes nějaký železný most. To je mega cool ten most. No ale reálně nemůžu řídit. No prostě neumím řídit lidi. Už jsi hotovej? Víš o tom, že nahoře na vrcholku to bude už konec videa? Bude? No však já na tebe budu chillovat, budu tam. A můžu vyletět balonem už nahoře, až budu nahoře? Můžu vyletět balonem, až budu úplně nahoře? No až budu úplně na vrcholku, tak můžu pak vyletět balonem do vzduchu, ještě víš? Jak jako nechápeš, já vyjedu na ten vrcholek a můžu pak vyletět balonem, ještě víš? Proč? Pojď na vrcholku? A já? Taky ne. A kde jsi ty? Už jdeš na té hoře? Už jdeš po té hoře? Kde seš? On si to tady reálně dalo vyjet normálně. Takovou proticestou, já si sám. A bylo by to kratší? A může se to aj vyjít pěšky, nebo musíš jít vyloženě autem? Až nespadne auto, tak budu pěšky. Proč je tady normálně písek? Jako sakra, co to je? Nejsme na žádném tropickém ostrově nebo na pláži. Teď já doufám, že jedu na ten vrcholek, ne? Jedu podle nějaké cesty, která se krouží furt kolem nějaké obrovské hory. Teď tady nějaká bouda, nebo co to je? Tady nějaká cedule, tady nějaká farma prostě nahoře. Co to je tady sakráko? Nějaká farma. No tady je normální čerpací stanice na ropu, pak nějaká farma, jako co to je. My jsme nikdy na statku, ale tady není žádný zvíře jediný, tady není jediný zvíře, co tady dělá farma. Vím, po co jezdím opatrně. Hej, tady reálně ty cesty jsou ani bez zábradlí, jako co kdyby tady někdo spadl v realitě, kdyby to bylo prostě v realitě, co kdyby někdo spadl. No. Já se to auto spawnu ještě jednou. Dobrý, už to je dobrý. Jedeme? Ne? Ty jsi normálně, co jsi napsal do chatu, že ti to furt dává ban. Já nevím. Já jsem tam nic nenapsal, Ty krásu, teď jsem málem spadl, to bylo ofous. Hej, tady, ne, tady jsou normálně nějaký bariéry, jako červený. Už se joinu, už to tady mám. Tady jsou normálně nějaký... Reálně porazíš s kamionem, co se ještě nestalo. Už jsem tě porazil. Ne, a co tady toto? Musíš jet. Stoj, počkej, ukáž mi to. Že ty musíš jet, koukej.
Ty musíš jet až tam. To není vrcholek, ne? Co? To není vrcholek, pokud vím. Že to není vrcholek, pokud vím. To je vrcholek. Není to vrcholek. Ani náhodou, tak ne, to si kusil. To není vrcholek. Ne, si jdeme ještě o kousek dolů. Tak opak vyjedu ještě na vyšší. Hej, jestli to je nějaký podraz a spadnu tam, tak tě zase zabiju. A jestli mi řekneš, jestli tam bude nějaký spát a řekneš mi, že tam je neviditelný most, tak tě jako fakt věřit nebudu. Neviditelný most, jo? Dobře, tak já tam pošlu kamion samotný. No, ale spadne. Jo. Už jsem tam. Není tady nic reálně. Za tím domem je neviditelný most. Určitě. No tak určitě. A ty nesmíš autem. Ale tak určitě. No, už jsem tady. Takže lidi, tohle je konec videa. Louč a čus.